přikázání na toto téma jsem chtěl říct, moje první věta měla znít, že to není moc jednoduché rozhodnout se, odkud začít, ale ve skutečnosti při té přípravě a při tom procesu jsem si říkal, že vlastně je to poměrně jednoduché. Je poměrně jednoduché rozhodnout se, odkud začít. Nechci, ne, že by ostatní to tak dělali, ale já bych chtěl, aby jsme opravdu neměli nějakou teologickou přednášku, ale chtěl bych, aby jsme se zaměřili na Ducha Svatého, na jeho vztah ke Kristu a aby jsme viděli více z písma, jak se to týká nás, jakým způsobem tento vztah Pán Ježíš Kristus a Duch Svatý, jakým způsobem se dotýká nás a jakým způsobem se dotýká dnešního světa. Dovolte mi proto přečíst dnešního světa a církve, řekněme. Dovolte mi proto přečíst text z Janova evangelia, který už zde několikrát zazněl. Text od 8. verše 16. kapitoly do verše 15. Já jsem záměrně vybral tuto kratší část, ono by se hodilo pro kontext prostě asi rozebrat větší část, ale prostě z časových důvodů to není možné, i tak to bude složité. Takže 16. kapitola Janova evangelia. Přečtěme si ty verše od 8. do 15. prosím. A on, až přijde, přinese světu důkaz o hříchu, o spravedlnosti a o soudu. O hříchu, že nevěří ve mne. O spravedlnosti, že odcházím k Otci a již mne neuvidí. Již mě neuvidíte. A o soudu, že vládce tohoto světa je již odsouzen. Verš 12. Ještě vám mám mnoho co říci, ale nemůžete to nyní snést. Když však přijde on, Duch pravdy, uvede vás do veškeré pravdy, neboť nebude mluvit sám ze sebe, ale bude mluvit to, co uslyší. Oznámí vám i to, co má přijít. Ono mne oslaví, neboť z mého vezme a oznámí to vám. Všechno, co má Otec, je mé. Proto jsem jim řekl, že z mého bere a vám to oznámí. A tady je vlastně ten důkaz, proč jsem na začátku si myslel, že to je poměrně složité, odkud začít, ale nakonec potom, když studujete písmo a probíráte texty, které se týkají vztahu Pána Ježíše Krista a Ducha Svatého, tak zjistíte, že toto je základní text, že toto je klasický text, že toto je základní platforma, ze které vychází úplně každé další učení o Duchu Svatém a Pánu Ježíši Kristu. Dovolte mi jenom v bodech vypíchnout několik nejdůležitějších vztahů Ducha Svatého ke Kristu, které už zde nakonec vlastně zazněly a já jenom tak v bodech zopakuju jenom některé z nich. Víme, že Duch Svatý se podílel na neposkvrněném početí Pána Ježíše Krista. Lukáš, jedna první kapitola a další o tom mluví. Víme, že Duch Svatý byl seslán na Pána Ježíše v podobě holubice při jeho křtu a to znamenalo, že vlastně Pán Ježíš byl pomazán ke službě. Jan 1.32 nebo 34. verš. A to je trošičku teď vedlejší, ale víme, že například ten vztah Ducha Svatého a Pána Ježíše Krista se projevoval v jeho službě například tím, že v Markově evangeliu máme napsané, že Duch Svatý ho vypudil, vyvedl na poušť. Marek 1. A potom také už myslím, že bylo zmiňované, že velice důležité práci Ducha Svatého a činnost Ducha Svatého vidíme při zkříšení Pána Ježíše Krista. Římanům 1. kapitola 4. verš nebo 1. Timoteova 3.16 ukazují, že Duch vzkříšil Krista a že ho vzkřísil proto, aby byl oslaven. A tady už vlastně máme určitý náznak toho, proč a jakým způsobem Duch pracuje. Jaký je základní vztah Ducha Svatého ke Kristu. A to je, aby ho oslavil. Základní vztah a ten nejdůležitější vztah Ducha Svatého ke Kristu je, aby oslavil Spasitele Pána Ježíše Krista. Vidíme tedy, že ten vztah se jakoby dá zkoumat a na různých rovinách, ale důležité asi je tedy uvědomit, že Duch měl oslavit Krista na této zemi. Duch dělal jakoby tu práci, když Pán Ježíš chodil po zemi, když tady sloužil, tak Duch, Boží Duch, dělal tu práci jakoby v pozadí a vys například to vyslání na poušť, ale Kristus byl nakonec oslaven. Kristus byl nakonec ten,
který byl v popředí, ten, který odolal tomu pokušení, ten, který ukázal, že je Boží syn tímhletím, ten, který ukázal, že je hoden, že ten pravý, který vykoupí jednoho dne svět, který zemře na kříži. Jak je tady zřejmé z písma, a uvidíme to, a vlastně jsme to viděli v tom textu, který jsme právě přečetli, hlavním úkolem Ducha Svatého je ukázat nebo ukazovat na Krista. A to se děje samozřejmě různými prostředky v písmu, to se děje různými způsoby i v našich životech. Ale někteří vzali tyto prostředky a učinili je středem toho, proč Duch přišel. Jinak ještě zmíním verš 26 ve 15. kapitole. Tam také máme velice jasně stanovený úkol Ducha Svatého ve vztahu ke Kristu. Až přijde zastánce, kterého vám pošlu od Otce, Duch pravdy, jenž vychází od Otce, ten o mně vydá svědectví. Hlavním úkolem Ducha Svatého je vydávat svědectví o Pánu Ježíši Kristu. Můžeme říct třeba ve vztahu hlavně k nevěřícímu světu, ale samozřejmě také ve vztahu ke každému člověku. A jak jsem říkal, Duch Svatý to dělá různými prostředky a různými způsoby. A někteří vzali tyto prostředky a učinili je středem toho, proč Duch přišel. Ale oni jsou jenom způsoby, jakými Duch Svatý ukazuje na Krista. A někteří si proto myslí a kladou na to důraz a dokonce je takové hnutí, které vzniklo a ono vlastně nebylo na začátku to jakoby špatné. Oni ho rozpracovali dost puritánští autoři a kazatelé a opravdu ten jejich důraz nebyl špatný. Ale častokrát potom později a hlavně dneska se to jakoby zneužívá a vede se to úplně někam, kde to nemá být. Ale chtěl bych jenom vlastně tři takové hlavní proudy, nebo možná čtyři, které vidíme a které vlastně připisují Duchu Svatému různé jakoby hlavní role, můžeme říct. A jeden z takových pohledů a proudů, který se zachoval do dneška a opravdu ve velice častokrát převráceném způsobu, je, že Duch Svatý přišel proto, aby nám dal moc. A to samozřejmě samo o sobě není špatné. Duch nás zmocňuje k posvěcenému životu. A to byl vlastně hlavní důraz tohoto hnutí, když začalo. To je správné. Víme, že Duch Svatý nás zmocňuje, když s ním chodíme, on nás zmocňuje k posvěcenému životu. Ale v posledních dobách se toto postupně mění. A moc se více a více stává středem učení jakoby v nesprávném pojetí. Je tam nezdravý důraz na tuto moc Ducha Svatého. Dostává se jí pozice, kterou by neměla mít. Protože Duch Svatý proto nepřišel v první řadě. Největší slabina tohoto pohledu a tohoto důrazu je, že ve středu všeho toho stojí člověk. Ve středu stojí člověk, jeho právo na moc, kterou má k dispozici, kterou si musí vzít, kterou si nějakým způsobem uzurpuje za každou cenu častokrát. Takováto moc častokrát se stává středem různých proslovů, evangelizací, konferencí, kde se nabízí lidem moc, oheň ducha, křesťanům a tak dále. James Packer, jeden autor, který mu vlastně v češtině vyšla knížka o Duchu Svatém, tak říká, o tomto důrazu napsal, to vše zní spíše jako adaptace jógy, než jako biblické křesťanství. Lidé častokrát v podobě Ducha Svatého chtějí přijmout určitou moc, určitou magickou moc, jako například kouzelník Šimon ve Skutcích v 8. kapitole, kde tento kouzelník viděl moc, která byla dána apoštolům, která jim mimochodem byla dána proč? Aby hlásali Krista, aby dosvědčovali Krista, aby ukazovali na jeho milost, na jeho dílo. A najednou ten kouzelník Šimon viděl tu moc a říká, já bych chtěl taky tu moc. On chtěl pouze tu moc, on nechtěl Krista, on nechtěl tu moc s tím, aby zdůrazňoval Krista, jeho milost a jeho dílo. Lidem častokrát říkáme, přijmi Krista, přijmi Ducha Svatého, tento oheň a vše se změní, vše bude OK a vše bude jednoduché. Protože v tobě bude moc Ducha Svatého. To je sice pravda, ale stále nesmíme zapomínat, že život křesťana je neustálý zápas. Moc byla ta, která pomohla učeníkům ukazovat na Krista. Nikoliv oni dostali moc jenom proto, pro tu moc samotnou. Dále ten druhý takový hlavní proud, který je velice podobný někdy,
tomu prvnímu je, že se častokrát mluví o Duchu svatém s důrazem na projevy. A opět z biblického pohledu tato oblast jako taková je v pořádku, ovšem nesmí se zase přetáhnout do roviny, kde by neměla být. Častokrát, když se tak stane, tak toto učení hraničí s heretickou praxí v mnoha sborech. Když pomineme například relevantnost některých duchovních darů v dnešní době, mnohdy jsou připisovány Duchu svatému nesmyslné praxe, padání na znak, blábolení jeden přes druhého, čímž se častokrát říká, že nebo je to uvydáváno za dar jazyku. A víme například z listu 1. listu Korinským, že důraz na tyto projevy, důraz na tyto věci způsobil nebývalé potíže a nebývalé věci v tom sboru. Nezpůsobil nic dobrého ve skutečnosti vlastně, že bychom to shrnuli. Rozkuly, roztržky, nelásku. Hrozné věci, strašné věci v tom sboru se děly kvůli nesprávnému důrazu na jakési projevy, které samé o sobě nejsou špatné. Duch svatý je působí, on je dal proto, aby církev mohla růst. Miliony lidí na celém světě jsou svedeny falešným dojmem, že duch se v životě člověka musí nějak projevovat, nějakým viditelným projevem. A to Bible nikde neříká. Další takový pohled a důraz nezdraví je čistota. A Duch svatý se zaměřuje na, říká tento pohled, že se zaměřuje na očišťování poskrněných lidí hříchem. V pořádku. A hodně to také je podobné tomu prvnímu. Oni spolu velice jakoby už se souvisí. Ale že tady Duch svatý umožňuje umrtovat hřích, to je pravda. Ale proč to dělá? Zase proto, aby oslavil Krista. Ale lidé, kteří na toto nepamatují, tak častokrát se z nich stávají farizeové. Častokrát se z nich stávají zákonníci. Tito lidé jsou zaměření na tuto oblast práce, řekněme práce ducha, tak moc, že se z nich stávají častokrát opravdoví zoufalci, kteří jsou zahlednění do sebe a neustále si dívají na svůj hřích a neustále se dívají na svoji nehodnost, což není vždycky špatné, ale oni opomíjí Krista. Oni opomíjí jeho milost, jeho očišťující moc, jeho krve. Neustále se zaobírají svou nečistotou a doufají, že nepadnou níže. Víte, to je někdy problém. Oni ani nechtějí růst výše, ale oni doufají, že prostě nepadnou níže jenom. Je to přehnaný důraz a opravdu v tom extrémním jakoby projevu trochu nebiblicky. Nebo nebiblicky. Je to častokrát důraz bez vědomí Kristovy oběti, bez vědomí toho, že naším cílem je se připodobnit Kristu. A k tomu nám Duch pomáhá. Nikoliv k tomu, aby nás nějakým způsobem zotročoval. A Galackým se píše, nežijí už já, ale žije ve mne Kristus. Zde se stotožňuje Duch svatý vlastně s Kristem. Duch svatý přichází a zprostředkovává společenství, o čemž je vlastně další můj bod, s Kristem. A ten poslední, já věřím, biblický pohled je, o kterém bych chtěl dneska mluvit a na který položit tedy důraz, protože věřím, že Bible na něho klade důraz a ukazuje jako zásadní a hlavní, že Duch svatý má na starost takzvaně zprostředkovatelskou činnost, chcete-li. Jsem přesvědčen, že službou Ducha svatého, nebo že bychom se měli dívat na službu Ducha svatého tímto způsobem. Těžištěm služby, a to už jsem říkal, Ducha svatého, od příchodu Krista na zem až po jeho druhý příchod, říká James Packer, je podporovat společenství věřících s ním. A to Duch svatý dělá vlastně od začátku, od doby, co Ježíš Kristus odešel do nebe. A to vlastně dělá od doby obrácení. Ve chvíli, kdy nám někdo káže evangelium, ve chvíli, kdy my někomu kážeme evangelium, tak Duch svatý se snaží upřít naši pozornost na Krista, na jeho milost, na jeho oběť, a tak tomu potom dělá po celou dobu našeho křesťanského života. Pavel chce, aby ve věřících v Galácii byl sformován Kristus. Jak se to děje? Samozřejmě skrze činnost Ducha svatého. Sám on také o činnosti Ducha svatého mluví v tom listě. Duch se snaží neustále, aby nás vedl blíže ke Kristu. A znovu James Packer říká, Duch u křesťanů a církve stejně jako v nich dává poznat osobní přítomnost vzkříšeného a kralujícího spasitele. A to je, jak jsem říkal, to se děje už v době
konverze, v době obrácení. Duch svatý chce, aby Kristus mohl být poznán, milován, ctěn, chválen, což je neustálým, to je neustálým záměrem Ducha svatého, samozřejmě Boha Otce také. O tom je celý konec konců nový zákon. Nový zákon, v novém zákoně v písmu se dozvídáme, že Duch nás vede do osobního společenství s Kristem, tím ho vlastně Duch oslaví, že nás vede k osobní proměně charakteru, k Ježíšově obrazu. My se nemáme podobňovat k charakteru Duchu svatému, ale k obrazu Ježíše Krista, a k tomu nás dopomáhá Duch, a právě proto takým způsobem je Ježíš Kristus oslaven. Duch dává jistotu, že jsme Ježíšovými dětmi, že jsme vykoupeni v Efeským 1. kapitole. Duch dává dary k tomu, abychom jimi mohli sloužit a oslavili Krista. A tak dále, a tak dále. Duch svatý v novém zákoně navazuje, můžeme říct, podporuje, oslavuje Krista a jeho službu. On není nějakou autonomní, tak jak poznáme a uvidíme v textu, on není nějakou autonomní jednotkou, jeho cílem je vždy a všude ukázat na Krista. Verš 26, 15. kapitola Jana. Až přijde zastánce, už jsme ten verš četli, kterého vám pošlu od Otce, Duch pravdy, jenž vychází od Otce, ten o mne vydá svědectví. Takže ve skutečnosti všechny jeho úkoly na zemi jsou a vždy byly kristocentrické. A to se týká i starého zákona. Sám Pán Ježíš vlastně mluví, že celý zákon proroci mluví o něm. Že? Jinými slovy, pokud se něco děje z ducha, musí to být vždycky o Kristu. O tom jsem přesvědčený. Protože duchu jde vždycky jenom o Krista. Duch je jako určitý světlomet na pódiu, který osvětluje jeden objekt, jednoho vystupujícího, jednoho člověka, jednu hvězdu. A to je v tomto případě Kristus. On je ten, který je v pozadí, ale jakoby vystrkuje Krista ven. Já nevím, já jsem si vzpomněl na ten film, teď velice v rychlosti, na film Kennedyově, možná, že to někteří sledujete. Mě to teda docela zaujalo, protože mě baví takovéto autobiografické snímky, už jsem to dokonce celé zkoukl, nějak se nám to dostalo do ruky. A mě tam třeba zaujalo to, jak v té rodině Kennedyů, prostě jak to tam jakoby fungovalo. Víte, že když ten první prezident, byl to Joe Kennedy, že? Myslím, že se jmenoval. Byl to? Jo, Joe Kennedy. Joseph. A ten, co byl prezidentem? Fitzgerald. Prostě Kennedy, když byl prezidentem. Tak tam byla taková zajímavá věc. Já to chci říct jako ilustraci. A v tom je to vidět v té rodině. Ten brácha, který kandidoval na toho prezidenta, který se potom později stal prezidentem, tak se tam dostal díky, víte jak a proč? Díky schopnosti svého bratra a svého táty a penězu. A když proběhla ta kampaň, a vlastně volební kampaň, tak vedoucím té volební kampaně byl jeho bratr toho, který se potom, Johna, který se potom stal prezidentem. Takže byl to Robert, děkuju. Já jsem si to nestudoval, protože mě to teď napadlo. A to, co bylo cílem tohle Roberta, bylo, aby ten jeho brácha vyhrál. Aby on se dostal do Bílého domu. Jeho cílem bylo dostat a uspůsobit v tom týmu všecko v tom volebním prostředí, všechno prostě tak, a častokrát to bylo nehezkými prostředky. A jeho cílem bylo dostat toho svého bratra tam, kam patří, podle něho, do Bílého domu. Protlačit ho tam. A samozřejmě to můžeme vnímat v tom negativním slova smyslu, ale Duch svatý to dělá vždycky v kladném slova smyslu ve vztahu ke Kristu. Já bych chtěl, aby jsme se dneska ukázali 4 způsoby, jak Duch pracuje, aby byl Kristus vždy vyvýšen. Nebo 4 způsoby, kterými Duch vyvyšuje Krista na základě dnešního textu. Ty první 3 jsou, já bych je tak definoval, že se týkají jakoby ve vztahu ke světu, a ten poslední je ve vztahu k církvi, může být samozřejmě i ve vztahu ke světu také. Za prvé, Duch svatý upozorňuje nebo vyvyšuje Krista tím, že svět usvědčuje z hříchu. Verše 8 až 9, a já bych chtěl, aby jsme tyto verše jakoby studovali paralelně, protože spolu velice už se souvisí. Navzájem se vlastně vysvětlují. Verš 9 je vysvětlení toho, co Ježíš říká ve verši 8. Tam se píše, on až přijde, přinese světu důkaz o hříchu, o spravedlnosti, o soudu, o hříchu, že ve mne nevěří.
Za prvé ten Duch Svatý usvědčuje a ukazuje světu, v čem spočívá skutečný hřích. Tím vyvyšuje Krista. Protože v čem spočívá skutečný hřích? Skutečný hřích spočívá v tom, a to jádro každého hříchu je, že nevěří v Krista. Že odmítají Krista. Že tento svět odmítá Krista. A každý z nás jsme byli v určité fázi našeho života na tom místě. Text, který jsme přečetli, nebo ten malý úsek toho textu, je součástí rozhovoru učeníku s Ježíšem před jeho smrtí, to už jsme slyšeli, před jeho odchodem. A bylo to noc před jeho ukřižováním, nebo tu noc, další ráno, za několik hodin byl ukřižován. A pán vlastně připravuje své učeníky na svůj odchod. A jedna ze zásadních věcí, kterou musí svým učeníkům sdělit, je ta, že on sice odchází, ale to není vše. Tím to všechno nekončí. Naopak můžeme říct, že tím to docela všechno začíná. Učedníci, když slyší zprávu o tom, že Ježíš odchází, tak jsou velice smutní, tak říká, že byli naplněni zármutkem v předchozích verších. Byli zdrcení. Mají pocit, že se jim zhroutil celý svět. Mysleli si, že bude brzy obnovené království Izraele. Dneska to tady dokonce taky zaznělo ve Skutcích 1, že když pán Ježíš odcházel a učeníci se těšili, tak už to přijde, už budeme osvobozeni od Římanů, už přijde království, už to bude. A pán Ježíš řekl, není vaše věc znát, kdy to přijde. Učeníci vnímali Mesiáše a vnímali Ježíše jako politickou osobnost. Oni ho vnímali jako někoho, kdo přichází, jako ten válečník na bílém koni, který osvobodí Izrael od římské nadvlády. A Jidáš například, který právě v tuto chvíli, když Ježíš mluví s učedníky, zrazuje Krista, tak u něho to bylo vidět více než u kteréhokoliv jiného učedníka. On více než kterýkoliv jiný doufal v moc a v peníze. To byl jeho hlavní záměr, proč následoval Krista. Protože doufal, že z toho jednoho dne něco bude mít. Ale to se nestalo a proto jeden z důvodů je, proto tedy Krista zradil. Protože nepochopil, kdo Kristus je. A během tohoto tedy pán dává poslední instrukce 11, kteří jsou teď smutní a později samozřejmě všechno pochopí a stanou se obrovským nástrojem a převrátí, můžeme říct, skoro celý svět vzhůru nohama. Pochopí, že duch je zprostředkovatelem Kristovy přítomnosti v církvi, jeho moci a samozřejmě také, ale proto, aby svět mohl poznat Ježíše. Vzhledem ke stavbě textu, jak jsem říkal, 8 a 9, chtěl bych, aby jsme se dívali na ty verše, jak by paralelně stejně. Pán vysvětluje, že Duch Svatý bude usvědčovat svět z toho, že odmítá Krista a bude jej také přesvědčovat o tom, že by měl v Krista věřit. Což je samozřejmě logické, pokud někoho přesvědčujete o tom, že je hřích, pokud nevěříš v Krista, tak samozřejmě součástí toho je, že Duch Svatý je ten, který přesvědčuje, aby lidé v Krista věřili. Ten největší hřích lidí není v tom, že dělají všechny ty, chcete-li, malé hříchy, řekněme, ty totiž vyplývají z toho jejich hlavního. A to je, že nevěří v Krista. Že odmítají Krista. Že se vzbouřili Bohu. Odmítnutí Krista je kořen všech lidských hříchů, můžeme říct. Což potom vyústuje v celkově jakoby převrácený a hříšný život a charakter lidí. To, o co jde jakoby Bohu a Duchu samotnému, samozřejmě o co jim jde nejvíce, je, aby byl Kristus oslaven u všech lidí. Aby byl syn oslaven, uctíván, jak jsme říkali, u všech lidí. A to lidé nedělají. A v tom spočívá jejich hřích. Samozřejmě Ježíš řekl, že je Božím synem a oni ho neuznávají. A v tomto smyslu říkají tedy vlastně, o něm tvrdí, že je lhář. Proto největším hříchem je, když někdo odmítá Krista, když ho nebere za slovo, když někdo pošlape jeho oběť, když někdo pošlape jeho dílo. A víte, to je zajímavé, a Bůh to říká v Efeským a tak dále, a to samozřejmě se týká i Krista také, že Bůh nás ani nespasil kvůli tomu, aby nás uchránil od pekla. Bůh nás spasil kvůli své vlastní slávě, tudíž také ke slávě svého syna Pána Ježíše Krista. To znamená, všechno je o tom, aby byl Bůh oslaven, samozřejmě tak jako Otec. Pán Ježíš sám říká ve verši 15, všechno, co má Otec, je mé. To znamená, my jsme jedno, říká na jiných místech, prostě je to jedno. Jestliže je Bůh oslaven, je samozřejmě oslaven i Syn.
A proto to nejhorší, co člověk může udělat, je odmítnout Božího syna, jeho oběť, jeho lásku. A myslet si, že své chyby nějak napraví sám. Že je dokonce napraví svými skutky. Možná, že jste slyšeli prohlášení, a nebo donesla se vám zpráva o tom, že nový papež František učinil takové prohlášení, zjednoduše řečeno, možná, že jsem to špatně pochopil, ale že ateisté se mohou dostat do nebe, říká František, pokud budou dělat dobré skutky. Jinými slovy, bez ohledu na to, jak kdo se staví k Ježíši, k Pánu Ježíši Kristu a k jeho dílu, pokud bude dělat dobré skutky, řekl papež, všichni se sejdeme v nebi. A abych ho citoval, papež František prohlásil, být ateistou, to je v pořádku, dokud jsi dobrým člověkem, řekl František a pokračoval dále. Úzkoprsé a sebestředné postoje by měly být zakázané, protože každý, kdo dělá dobře, včetně ateistů, může být vykoupený Ježíšem, řekl František. A potom, co František položil takovou řečnickou otázku, ve které jakoby předváděl určitý hypotetický rozhovor s ateistou, který mu jakože řekl, ale já nevěřím, já jsem ateista, opravdu nevěřím. František na to odpověděl, na tuto jakoby hypotetickou otázku nebo na tento hypotetický komentář. Jenom dělejte dobro a všichni se sejdeme. František popřel základní biblickou pravdu o tom, že každý potřebuje Krista. Lépe řečeno, každý musí věřit v Krista, v jeho oběť a v to, co Kristus udělal. Aby byl spasen. Věřit znamená přijmout toho se vším všudy, se vším, co Ježíš prohlašoval o sobě, se vším, co Ježíš říkal, se vším, co Ježíš udělal. A služba Ducha Svatého nám v tom napomáhá. Služba Ducha Svatého v tom pomáhá každému člověku. Ať už jsme jakoby na té straně, kdy se dostáváme ke Kristu, když slyšíme evangelium, anebo ať už jsme na té straně těch lidí, kteří kážou. Bez Ducha Svatého neuděláme vůbec nic v kázání evangelia. Bez jeho práce a bez spoléhání se na něho neuděláme vůbec nic, nezměníme ani jeden lidský život. Duch Svatý osvěcuje mysl člověka, aby poznal to, že Kristus si zaslouží plnou pozornost v jeho životě. A vy, kteří intenzivně třeba jste v nějakým způsobem zapojení v evangelizaci, jistě potvrdíte, jak těžké je někoho přesvědčit o tom, kdo je Kristus a co pro ně udělal. A jak častokrát si říkáme, já potřebuju Boží pomoc, já potřebuju Božího ducha, který usvědčí tohoto člověka, který mu ukáže, v jakém stavu a v jaké pozici stojí před Bohem. Ale víte, co je problém častokrát? Proto my to neděláme, protože je to tak těžké. Proto to někdy církev nedělá. Proto církev se odchýlila od toho, aby kázala Krista. Proto všelijak to jakoby obcházíme častokrát. A je to důsledek toho, že někdy opravdu jakoby nespoléháme na Ducha Svatého, ale na svou moudrost. A nespoléháme na Boží svrchovanost také. Protože Duch Svatý pracuje v souladu s Boží svrchovaností. My kážeme evangelium, nikdo se neobrací. Znamená to, že Duch Svatý nepracuje, neznamená. Znamená to, že prostě ten člověk buď bude spasen později, nebo nikdy. A budeme takhle třeba kázat 20 let a nikdo se neobrátí, to je v pořádku. To neznamená, že Duch Svatý nepracuje. A my na základě tohoto tlaku, který častokrát prožíváme, se odkláníme od kázání od Krista a chceme vytvořit svoje metody, chceme změkčit evangelium tak, jako to, jestli se tomu vůbec dá říct, změkčit evangelium, jako to udělal František. Chceme to nějakým způsobem prostě odsunout pryč, aby všechny ty kontroverze, všechno, aby to šlo pryč, aby jsme lidem nějakým způsobem prodali Krista. Děláme to prostřednictvím různých promyšlených manažerských taktik a lidem podlézáme a snažíme se jim nějakým způsobem nepozorovaně Krista jakoby podstrčit, bez toho, aniž bychom ho vůbec zmiňovali třeba někdy. Častokrát alfa kurzy jsou takové, tam někdo psal, myslím, že Aleš Franz říká, že tam citoval vloženě z těch materiálů, že člověk se stane křesťanem, ani by to vůbec pozoroval. Na základě těch alfa kurzů třeba. To není možné. Není možné někomu zjistovat Krista, není možné, aby někdo začal následovat Krista, bez toho, aniž by vlastně vůbec si neuvědomil, že mu ho kážeme. A proto plánujeme aktivity, které jsou zaměřené na člověka prostřednictvím různých, já nevím,
čímkoliv, nějaký hudby a tak dále. Ne, že by hudba byla špatná jako prostředek, ale častokrát to u toho skončí. A častokrát zaměřujeme celé bohoslužby jenom na hledající, takzvaně říkáme, jenom na lidi, kteří přicházejí, ale bohoslužba není dělaná pro hledající, pro nekřesťany. Bohoslužba je dělaná pro to, aby oslavovala Boha. A jak jsem říkal, zapomínáme častokrát v této práci na Boží svrchovanost, na práci Ducha Svatého. Že tady v srdci člověka nic nezmůžeme, vůbec ničím, žádnou hudbou, žádným protříbeným, vymyšleným, filozofickým prostě řečněním, tak jako to potvrzuje také apoštol Pavel v 1. Korinským, že Korinťané, Řekové si na tom dávají záležet, na řečnění, na filozofování, a Pavel říká, já jsem k vám nepřišel nějakých mocných slovech nebo v něčem podobném, a přišel jsem k vám jak? Kázat Krista ukřižovaného. A dokonce potom ještě říká, že přišel, aby ukázal moc Ducha Svatého, v ukázání moci Ducha. Duch musí změnit, usvědčit a osvětlit srdce člověka, aby pochopil svůj hřích v tom, že odmítá Krista. A potom na to navazující další. A to se nám častokrát, nám, kazatelům, nám lidem v církvi v dnešní době jakoby přestává líbit, to, že jsme závislí, že nic nemůžeme udělat, že nejsme schopni vůbec nic vyprodukovat a změnit lidské srdce. A proto se chceme zalíbit lidem a mnohdy se stávají tragické věci, lidé jakože uvěří a potom odpadají, protože nikdy nepochopili evangelium a podobně. Duch Svatý je tady, aby lidem představil Krista. Dělá to skrze nás. To je zajímavé například ve verši 27, po tom, co Pán Ježíš říká, Duch Svatý přijde a bude svědčit o mně, a ve verši 27, 15. kapitoly Jana říká, ale i vy budete svědčit. Neboť jste se mnou od počátku. To znamená, i my svědčíme. Duch Svatý to dělá, ale Boží plán je, že Duch Svatý to dělá skrze nás. Duch Svatý samozřejmě může pracovat sám nezávisle, ale většinou to dělá skrze nás, skrze ty, kteří jsou poslaní kázat evangelium. A veliký takový příklad vidíme například v učenících samotných, kteří nechápali mnoho věcí, když Pán Ježíš jim říkal, oni nerozuměli, jak můžou zasáhnout celý svět, oni nerozuměli, jak budou kázat evangelium, oni nechápali samotnou podstatu Ježíšova mesiářství. A najednou, když přišel Duch Svatý, tak se všechno se změnilo. A hlavně, když přišel Duch Svatý, co kázali? Co kázal Petr o letnicích? Kázal Krista. Kázal Krista ukřižovaného. Kázal Židům a říká, vy jste ukřižovali původce života. Vy jste ho povesili na kříž. Toto je to, co vy jste udělali s Mesiášem. A potom říkali, byli zdrceni v srdci, co máme dělat? Obraťte se. A každý z vás, ať přijme křest. Jinými slovy, měli upnout svoji pozornost na Krista. Měli ho posadit na trůn svého života, tam, kam patří a tam, kam vždycky patřil. A odkud ho chtěli zesadit tím, že zprostředkovali jeho ukřižování. Když kážeme Krista, musíme počítat s duchem. Když kážeme evangelium, duchem naplněná, můžeme říct, evangelizace je vždycky charakterizovaná tím, že je Kristus středem. Pojďme dále, protože nám čas letí. Duch Svatý vyvyšuje Krista tím, že upozorňuje na Kristovu spravedlnost. Kristova spravedlnost. Pán Ježíš říká, že také Duch Svatý ukáže na spravedlnost v 10. verši a o spravedlnosti bude svědčit, že odcházím k Otci a již mne neuvidí. Duch Svatý bude svědčit o spravedlnosti tím způsobem, že bude ukazovat, jak Ježíš říká, že odcházím, tedy Pán Ježíš odchází k Otci a již mne neuvidíte. Další věc, kterou Duch ve vztahu ke světu dělá, je, že upozorňuje na jeho spravedlnost, na spravedlnost Pána Ježíše Krista, když to tady není explicitně vyjádřené v textu. Toto bylo důležité pro ten kontext, ve kterém se učeníci nacházeli, protože farizové a zákonníci mohli díky Ježíšově odchodu ponižovat učeníky a mohli říkat, kde je ten váš Mesiáš, kde je, zemřel, a byl zabit, Bohem odsouzen, jak to mohl být Mesiáš? Ale učeníci mohli říct, nebyl zabit. On byl sice ukřižován, ale vstal z mrtvých a šel na nebesa, šel k Otci. Proč šel k Otci? Protože byl spravedlivý. Tohle mělo být součástí zprávy učedníků, součástí evangelizace, součástí naší evangelizace. My musíme poukázat na spravedlnost, že pouze spravedlivý člověk, který byl do té doby jenom jeden, to byl Ježíš Kristus, se může dostat k Otci do nebe. V tom je spravedlnost. Spravedlnost je v tom, že ukáže, učedníci měli ukazovat na spravedlnost Ježíše Krista tím, že on je u Otce.
A jim měl docvaknout, aha, ale k Otci do nebe může pouze spravedlivý člověk. On není v hrobě, on tam nezůstal, on není mrtvý, on nebyl Bohem odsouzen, on nebyl Bohem odmítnut. On je ten spravedlivý, který vyšel k Otci, protože nikdo jiný tam nemá přístup než spravedlivý člověk. Jak si také vysvětlit jeho přítomnost u Otce na jeho pravici? Tam vystoupil proto, aby demonstroval svou spravedlnost. Mimo jiné, to se snažil dokázat možná jakoby trošičku po straně i Petr, když kázal o letnici ve svém kázání a říká, bratři, máme tady, když to teď budu parafrázovat, máme tady hrob Davida, to víme, on tady leží prostě, ale Ježíš byl vzkříšen, on tady není, on je u Otce, on vyšel. Tím vlastně jakoby tak trošičku v náznaku poukazoval na to, že Ježíš je spravedlivý, že je skutečný Boží syn, který vyšel k Otci. A tady už opravdu z časových důvodů musíme jít dále od dalšího bodu. Duch svatý vyvyšuje Krista tím, že upozorňuje, že vládce tohoto světa je odsouzen. Že vládce tohoto světa je odsouzen. Kdo je vládce tohoto světa? Vládce tohoto světa je Satan. Jak byl vládce tohoto světa odsouzen Kristovou smrtí? To je velice jednoduché. I v této oblasti je centrem služby Ducha svatého Ježíš Kristus. Protože vládce tohoto světa byl odsouzen čím? Kristovou smrtí, Kristovým dílem. Kristovým zmrtvýchvstáním. Kristus, když umíral na kříži, tak vlastně odsuzoval Satana. Pro mnoho lidí to znamenalo, že on prohrál, že je odsouzen, že je konec. Ale pro Ježíše to znamenalo vítězství. Ve skutečnosti, pokud budeme pozorní v evangeliích, tak Satan se několikrát snažil způsobit, aby Ježíš na kříži vůbec neumřel. Satan si byl moc vědom toho, že jakmile Ježíš na kříži zemře, je to jeho konec. Tak například, ještě mimo jiné budu citovat verš ze Židům, kde to písatel Židům také potvrzuje, 2. kapitola 14. verš, skrze smrt zahladil tedy Ježíš toho, kdo má vládu nad smrti, totiž ďábla. Proto ďábel nechtěl, aby Ježíš zemřel a aby byl takto Ježíš oslaven. A takto on byl poražen tím pádem, Satan. On od začátku služby Ježíše se snažil překazit Ježíšovu službu, překazit jeho dílo, aby jeho dílo neskončilo jeho ukřižováním vlastně. Paradoxně. Například, zmíníme si, už jsme si o tom bavili, pokušení na poušti. Proč bylo tak důležité, aby Ježíš na poušti uspěl? Jedna z věcí, proč to bylo tak důležité, je, aby Ježíš ukázal svou moc, aby ukázal, že je skutečný Mesiáš, aby ukázal, že jeho smrt na kříži bude platná. Co by se stalo, kdyby Ježíš neuspěl? Byla by jeho smrt na kříži platná? Nebyla. Nic by se nestalo. Žádným způsobem by neměla moc spasit kohokoliv. Protože on byl spravedlivý. Duch ho musel, a to je zajímavý, Marek to zdůrazňuje, a chce, aby jsme si toho všimli. Duch ho vypudil na poušť a duch to dělal proto, aby chtěl, aby Ježíše porazil. Duch to dělal proto, aby Ježíše nějak znemožnil. Samozřejmě, že ne. Duch to dělal znovu proto, aby ho oslavil. Aby ukázal jeho vítězství. Aby ukázal, že on je hoden. Že je spravedlivý. Že je ten, který dokoná dílo spásy. Že to je ten pravý velekněz Mesiáš. Mocný. Další případ například vidíme dále, když postupně Pán Ježíš začal svým učedníkům vysvětlovat, že syn člověka musí zemřít a že musí být ukřižován, že vstane. A tak tam se stala zajímavá věc, Pán Ježíš šel Cezaré Filipovi a jestli si to pamatujete, myslím, že téměř v každé synoptické evangelium synoptici o tom každý mluví. A tak Petr si ho vzal stranou, Pán Ježíše, a říkal, začal mu tam domlouvat. A začal ho tam poučovat, je? A říká, pane, to se ti přece nemůže stát, ty jsi Mesiáš, ty jsi král, ty přece obnovíš izraelskou zemi a tak dále, možná něco podobného, protože jeho představa Mesiáše byla opravdu podivná v této chvíli, nebo odpovídala představě všech ostatních. A co mu Ježíš řekl? Odstup, Satane, jdi za mnou, jdi za mne. Pán Ježíš byl v té chvíli znovu pokoušen Satanem a chtěl, což samozřejmě nebylo možné, ale chtěl mu zabránit, aby Pán Ježíš se nedostal až na ten kříž. A použil si k tomu Petra. To je zajímavé, stejně tak před několika chvílemi si ho použil, aby vyznal, že je syn Boží,
tak v tuhle chvíli si ho použil Satan, který ho zrazoval, aby nešel na kříž. Satanovi se nelíbilo, že Ježíš směřuje na kříž, že Ježíšova služba končí jeho smrtí a zmrtvých stáním. Dále vidíme Ježíšův zápas v zahradě Getsemane. Pán prožívá zápas a pokušení a to je vidět na jeho slovech a říká, ať mne, pane, otče, jestli je to možné, ať mi mine tento kalich, když budu parafrázovat tato slova. A dokonce tuším, že Jan, evangelista Jan říká tato slova, ocitl se ve vnitřním zápase. Proč se Ježíš ocitl ve vnitřním zápase? Bylo to zase obrovský zápas, obrovské pokušení. Několik hodin před jeho ukřižováním Satan zase znovu přišel, přestože tam v těchto textech není jakoby explicitně zmiňován, tak Satan přišel proto, aby ho znovu, ještě na poslední chvíli, pokusil se ubránit, pokusil se ho udržet co nejdále od kříže. Protože věděl, že to bude jeho konec. Protože věděl, že tím se Kristus oslaví. Že tím Kristus dokoná svoje dílo spásy. Každé duchem naplněné kázání evangelia je zaměřené na Krista. Duch přece přišel, aby zvěstoval Krista, Jan 15:26, to jsme viděli. To je hlavní činnost ve vztahu ke světu. K tomu si používá samozřejmě nás a on to samozřejmě, jak jsme říkali, už může dělat nezávisle na nás, ale používá si k tomu nás, tak jako si k tomu použil učedníky. Nesmíme si myslet, že něčeho docílíme, když budeme Krista v našem zvěstování nějak zapírat, když ho příliš nebudeme zmiňovat, když příliš nebudeme zmiňovat ten hřích, když příliš nebudeme zmiňovat ten boží soud, který čeká na každého z nás. O soudu. Soud je v tom, že už mě nevidí. To znamená, že v tom, jakoby soud je v tom, že já odcházím, už mě nevidí. To znamená, že každý, kdo nebude spravedlivý jako Ježíš, bude podléhat soudu. A my se o tomto jakoby častokrát zdráháme mluvit. Jestliže je odsouzen vládce tohoto světa, bude odsouzen každý, kdo ho bude následovat. Samozřejmě to je velice kontroverzně, je to velice těžké a musíme v tom být moudří, musíme v tom být laskaví, musíme v tom být ohleduplní. Ale nesmíme o tom nemluvit. Každé duchem naplněné zvěstování je zaměřené na Krista. Není zaměřené na projevy, není zaměřené na moc, není zaměřené na cokoliv jiného, pouze na Krista. A v krátkosti už poslední bod, myslím, že už měl končit. Duch vyvyšuje Krista tím, že je jeho prostředníkem předávání pravdy Božího slova. Duch vyvyšuje Krista tím, že je jeho prostředníkem předávání pravdy Božího slova. Možná, že by se to dalo trošičku ještě charakterizovat jinak, ale tak to prostě jsem to nazval. Samozřejmě, že služba Ducha Svatého je zaměřená na Krista i v této části, tam to vlastně jakoby graduje ten text od 12. verše do verše 15, zvlášť ve verši 14, o mne oslaví, neboť z mého vezme a oznámí to vám. Cílem Ducha Svatého v církvi, já si myslím, že toto je zaměřené na učedníky, Pán Ježíš to říká učedníkům, týká se to jich, to znamená přeneseném slova smyslu i nás, církve především. Cílem Ducha Svatého v církvi je předat Kristovu pravdu, aby Kristus byl více a lépe poznán, tím pádem více a lépe odstíván. Ten krátký text od toho 12. do 15. verše je vlastně takovým exkluzivním slovem přímo pro učedníky. Učedníci byli s Ježíšem a učili se mnoho věcí. Mnoho věcí zapomněli, mnoho věcí jim Duch Svatý bude připomínat a do mnohých nových je bude uvádět, protože prostě není čas na to, aby je Pán Ježíš naučil všechny věci. Učedníci by je ani nepochopili, protože vůbec nechápou základní zvěst nebo základní pointu mesiášství, můžeme říct. Proč, v čem spočívá to, že Ježíš je Mesiáš? To znamená, oni by vůbec nepochopili do doby, než Ježíš Kristus umřel a vstal z mrtvých, tak by mnohé věci prostě nepochopili. A on říká, Duch Svatý přijde, ještě mnoho vám toho musím říct, ale až přijde on vás uvede do veškeré pravdy. Duch Svatý jim nepřišel dávat něco svého, verš 13, druhá část, ale měl navázat na Ježíše Krista. Učeníci některé věci ještě nemohli pochopit, ale to přijde později. Jestliže učeníci byli uvedeni do veškeré pravdy, kolik pravdy je potřeba ještě zjevit? Jestliže učeníci byli uvedeni do veškeré pravdy, kolik pravdy je ještě potřeba zjevit?
Já věřím, že žádná. To, co učeníci dostali, tu pravdu, kterou jim Duch zjevil, máme v Božím slově. On si je použil, aby doplnil zjevení, které bylo nutné pro církev a její zdraví. V prvotní fázi to probíhalo tím, že, jak čteme ve Skutcích, učeníci, nebo že církev sedávala u nohu apoštolů a poslouchala jejich vyučování. Samozřejmě, jaké vyučování? Vyučování, aby rostly. Bylo to Boží slovo. Duch svatý je v tom vedl. A potom později použil si jiné, jako apoštola Pavla nebo samotného Petra a Jana, k tomu, aby jsme měli svědectví Božího slova sepsané. Pavel jasně ukazoval, že jeho zjevení je od Ježíše, že jeho slovo pochází od Ježíše, například v Galackým 1.11. Říká, oznamuji vám, bratři, že evangelium, které jsem vám zvěstoval, není podle člověka, neboť jsem je nepřevzal, ani jsem mu nenaučil od člověka, ale skrze zjevení Ježíše Krista. To zjevení, Ježíše Krista, určitě v tom je zapojená i práce Božího ducha. Samozřejmě zjevení jeho obrácení na cestě do Damašku v 9. kapitole Skutku je jedna věc, ale samozřejmě dále Pavel musel být vyučován. Musela mu být zjevována další pravda. To jistě dělal Duch svatý. Proto můžeme mít jistotu, že to, co v písmu máme, je od Krista. Protože Duch svatý byl kanálem, kterým Bůh předával Boží slovo, kterým Bůh, jak jsme dneska ráno slyšeli, vydechoval svůj vliv, svoje slovo na církev. Později například apoštol Pavel konzultuje své zjevení s apoštoly v svoje evangelium, jak říká, v Jeruzalémě, aby se ujistil, že nebyl nějakým způsobem sveden, aby se ujistil, že jeho zjevení, které dostal od Ducha svatého, koresponduje se zjevením, které dostali, nebo s učením, které dostali samotní apoštole od Ježíše Krista v Jeruzalémě. A zjevení v shledáváme v Galackým 2.6, že zjevení, které měl Pavel, bylo naprosto v souladu s apoštoly v Jeruzalémě. To znamená, tyto verše, které zde máme, verše 12 a 14, jejich důrazem je především mluví o předávání Božího slova, o procesu, jak Duch svatý bude přijde a uvede církev prostřednictvím apoštolů do veškeré pravdy, do veškeré pravdy Božího slova. Ale přenesem slova smyslu, to platí samozřejmě i na nás, protože my častokrát čteme stránky písma a vůbec nám nedávají smysl. Vůbec jim nerozumíme. A zde se musíme spolehat na práci Ducha svatého, protože on nás také uvádí. V tomto smyslu i nás Duch svatý uvádí do pravdy Božího slova. Ale my už nemusíme produkovat žádné nové zjevení, protože to už tady máme. My pouze potřebujeme Ducha svatého, aby jsme pochopili to už již dané zjevení na začátku. A on oslaví tím, a tím je Kristus oslaven v církvi, tím je Kristus oslaven v našich životech, že poznáváme z písma Krista, že poznáváme jeho charakter, jak se mu můžeme více přizpůsobovat, jak ho více oslavit a lépe ho oslavit. V tom je Kristus oslaven. A samotné předávání písma, jak říká Pán Ježíš, celý ten proces vůbec je na oslavu Ježíše Krista. On mne oslaví, neboť z mého vezme a oznámí to vám. To je vyvrcholení vůbec celého tohoto vyučování, které Pán Ježíš dává svým učeníkům. On mne oslaví, neboť z mého vezme a dá to vám. A aby Pán Ježíš ujasnil, o co mu jde, aby učeníci nebyli zmatené, tak vezme z mého, kdo to je, z mého já Ježíš Kristus, ale on říká, všechno, co má otec, je mé, proto jsem řekl, prostě, že z mého vezme. On vezme z mého, ale zároveň i z Božího, samozřejmě. On oslaví ducha, Duch svatý ho oslaví tím, že z mého vezme, jak se říká v textu. On bude sdělovat věci, které Ježíš chce své církvi sdělit. Duch svatý není nezávislá síla, jak jsme si řekli. On nebude anulovat věci, které Ježíš už učeníkům řekl. On jim je připomene, on je osvětlí a on jim přidá další. Protože chce oslavit Krista. To je jeden z nejdůležitějších veršů v Novém zákoně o vztahu Ducha svatého ke Kristu. Vše, co se děje v duchu, ukazuje na Krista. A je to v souladu s Božím slovem. Jak někdo může říkat, duch mi ukázal to a ono, přitom je to třeba například v naprostém rozporu s Božím slovem. Jak někdo může říkat, nevím, jestli duch Boží mi říká, jestli mám chodit do sboru například. Jak je to možný, když nejsi si jistý, jestli Duch svatý ti říká nebo neříká, že máš chodit do sboru, když Boží slovo to jasně říká. Takových věcí možná se sami potkali lidi, kteří
ve svých životech měli takovéto diskontinuity, takovéto nesoulady. Duch svatý jim říkal, aby odešli od své manželky nebo od svého manžela. Nebo Duch svatý jim říkal, jestli že náhodou by bylo dobré se si vyzkoušet před manželstvím prostě ten sex, aby to všechno fungovalo po tom manželství. I s tím se můžeme setkat dneska opravdu. To znamená, nic, co je v písmu, neprotiřečí Duchu svatému. Duch nikdy nedá nikomu žádné zjevení, které by protiřečilo Duchu svatému. To je měřítko. Celé písmo ukazuje na Krista, celé písmo, to, co Duch zjevuje, musí být v souladu s Kristem, musí být v souladu s písmem a všechno to musí takýmto způsobem zjednodušeně řečeno do sebe zapadat. Jediný cíl Ducha je oslavit Krista, ukazovat na něho, stavět nám ho před oči a na každé stránce v písmu. A tak to vlastně ve skutečnosti v Novém zákoně je. Celý nový zákon, celé písmo je o Kristu. Tím, že Duch svatý navazuje na Krista, tak ho oslavuje. Víte, o našem sboru se například slyšel, že tady není duch. Ale co je měřítko toho, jestli někde je duch nebo někde není duch? Je to měřítko nějakých projevů? Nebo je to měřítko, měří se to, jestli je někde duch podle nějakých projevů, podle toho, jak si tam lidé padají, nebo jestli tam lidé mluví v jazycích, nebo něco podobného? Já věřím, že měřítko toho, jestli je v církvi duch, je, jestli se káže pravda Božího slova. Jedno z měřítek. Protože tam, kde se káže Boží slovo, tam, kde se káže Kristus, musí být vždycky duch. Protože duchu jde vždycky o Krista. Ale opravdu to zase nechci jakoby zjednodušovat, jo? Aby jsme si nemysleli, že když budeme celou bohoslužbu číst nějaký texty z písma, že to je to správné. Jako, nechci to zase zjednodušovat, ale aby jsme byli v tom moudří. Lidé dnes častokrát nechtějí ve sborech uctít Krista. Nechtějí poznat Krista. Oni chtějí zážitek. Oni chtějí se cítit dobře. Nechtějí být usvědčováni Duchem svatým. Nechtějí být usvědčováni Kristem. Nechtějí znát více toho, kdo je spasil, kdo je zachránil, pokud jsou vůbec spasení, pokud jsou vůbec zachránění. Nechtějí se ve svém životě zaměřit na toho, kdo jim dal lásku a život, ale chtějí se ve svém životě častokrát zaměřit na Ducha, což jde úplně proti sobě. Je pro ně příliš nudné listovat a hledat na stránkách písma toho, kterého by měli uctívat a kterého by měli chtít znát nejvíce. Ale chtějí zážitky, jak jsme říkali, v církvích, na různých mítincích a podobně. Nový zákon není systémem nějakých myšlenek a nějakých obřadů. Nový zákon není nějaký náboženský systém, ale v Novém zákoně je vždycky o Krista. Dokonce John MacArthur to řekl, že nový zákon je Kristus. Protože nový zákon, písmo, zjevení, které dostali apoštole, se vždycky soustředí na Krista. Závěr, pokud náš život je veden duchem, znakem toho je, že vždy a ve všem oslavuje Krista. Protože jsme si vědomi našeho hříchu, jsme si vědomi Kristovi spravedlnosti a naší nespravedlnosti, jsme si vědomi jeho vítězství, jeho milosti a proto pro něho chceme žít, proto ho chceme napodobat, proto chceme být více jako on. Proto se mu chceme ve všem podřídit jeho a proto jeho tím pádem vlastně jeho oslavit. Pokud náš život je veden duchem, vyznačuje se láskou k písmu a jako k nástroji Ducha svatého, kde nám je představován a vykreslován Kristus. Oče náš nebeský, děkujeme ti za tvoje slovo, děkujeme ti za tvoji milost, kterou jsi nám dal, že jsi nás nenechal osiřelé, ale že jsi nám poslal svého svatého ducha, který nám dal slovo zprostředkovaně přes apoštoly. Děkujeme ti za to, že tě více můžeme znát skrze tvoje slovo, že tě více můžeme oslavit a že duch nás usvědčuje častokrát v našem svědomí, že v našich životech zaměřujeme příliš moc pozornosti jiným věcem, jiným zážitkům, prožitkům než právě tobě. Děkujeme ti za to a prosíme tě, aby se nám požehnal zbytek tohoto dne. Amen.